Čau, ahoj. Za chvilku jdem na to, co tady připravujeme a nakládáme. Jako uděláme pěkný věci, no. Máme nějaký světla, nějaký kamery. Ale to je zanedbatelné. Jsi dostal přece lepší roli, víš. Víš, boš klapku, jedeš vůk? Tak, Miro, akce! To nemůžeme dát, že to je strašně vidět, že krásný počasí. To je úplně z obdivu streetovější. Třicítku budeme točit až jako dál. Máme to asi jakoby tady to a tady to jiné objekt. Štěpán je prostě naprostá jednička. OK, díky. Dáváme do toho srdíčko a... Já jsem tady režisér, ale chvíle se tak vůbec nepřipadám. Přijde mě to, že zbytek řídí mě. No to je zase někdo jiný. Oni se na to střídají.